44. kolo extraligy je za námi. Kladno loupilo v Budějovicích, Boleslav dýchá rytířům na záda, Kometa se dál trápí a Pardubice pokračují ve sbírání bodů. Mám pro vás kompletní přehled výsledků i to, co tyhle body znamenají pro tabulku před blížícím se playoff. První zápas tohoto videa se odehrál ve středu Čech. Mladá Boleslav přivítala na domácím ledě Vítkovice. Bruslaři si připsali důležitou výhru, když porazili Riderů v prodloužení. Výhru jim vystřelil Ondřej Procházka a tak Středočeši ztrácí pouze bod na Kladno, které na 12. pozici a ta znamená postup do předkola playoff. Další zápas se odehrál na jihu Čech, konkrétně v Budvar aréně, kam zavítalo Kladno. Rytíři nakonec dokázali zdolat Motor v prodloužení, ale Budějovice to Kladnu nedali zadarmo. Rytíři totiž vedli 2-0, ale Motor dvougólové manko dokázal dotáhnout. Prodloužení ale rozhodl kanadský back Griffin Mendel a Kladno si tak připsal výhru 3-2 po prodloužení. Teď se přesouváme na Hanou, kde se odehrál zápas mezi Olomoucí a Pardubicemi. Pardubice dokázali ustát napínavý závěr a připsali si vítězství 3-2. Kohouti tak mají na kontě nelichotivou bilanci 4 proher v řadě. To pro ně znamená až 11. pozici v tabulce. Hanáci tedy budou muset ještě o playoff zabojovat, protože jim je v pátách jak Kladno, tak i Mladá Boleslav. Dynamo si upevnilo svou první pozici v tabulce. Druhá Plzeň už na ně ztrácí 13 bodů. Na výhře Dynama se podílel svým gólem také Michal Hradek, který se teprve před týdnem vrátil z hostování právě z Olomouce. Hradec Králové přivítal na svém ledě Karlovy Vary. Jednalo se o velice zajímavý zápas, ve kterém se bojovalo o první 4 v tabulce zajišťující přímý postup do čtvrtfinále. Utkání nakonec vyhrála Karlovarská Energie, když prodloužení rozhodl mladý obránce Mateo Kočí. Západočeši i východočeši mají 72 bodů stejně jako čtvrtý Třinec a to značí napínavý boj o první 4 až do konce základní části. Karlovy Vary si tedy spod Bílé věže vezou 2 body. Další zápas se odehrál pod Ještědem, tam dorazilo Brno. Kometa má na kontě další prohru. Po debaklu 1-7 Pardubicí prohrávají i v Liberci, a to výsledkem 0-4. Bílí tygři potvrdili svou formu a dotáhli se na druhou Plzeň. Dokonce už mají stejně bodů, a to 73. 3 asistence zaznamenal Jaromír Pytlík, který byl celý zápas velice aktivní. To je ze zápasu 44. kola vše. Nabízím ještě rychlé shrnutí výsledků. Mladá Boleslav zdolala Vítkovice doma 2-1 v prodloužení. České Budějovice prohrály v Budvar aréně 2-3 v prodloužení proti Kladnu. Dynamo si utužilo svůj náskok na Hané, když porazili Olomouc 3-2. Pod Bílou věží se odehrála bitva o první 4 a Karlovarská Energie nakonec porazila Mountfield 3-2 v prodloužení. A nakonec Liberec doma potvrdil svou formu a uštědřil Brnu další prohru, tentokrát 0-4. A jsme na konci videa. Do komentáře napiš, jak dopadl tvůj tým a pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like a odběr. Moc mě tím podpoříš a pomůžeš v růstu tohoto kanálu, který je pořád docela nový. Zároveň tu zítra vyjde video s 5 spekulacemi o přestupech na příští sezónu, tak ať ti to neuteče. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u zítřejšího videa. Čau.